Dobrý den, jmenuji se Petr Ivanko a jsem realitní makléř. Pokud hledáte startovní nebo investiční byt, tak jste ho právě našli. Pojďte se na něj podívat. Byt je v původním udržovaném stavu, vhodný ale spíše k rekonstrukci. Nachází se ve druhém patře cihlového domu, přičemž jeho dispozice dříve byla 1:1, to ale majitelé změnili na 2KK. Celková plocha je 48 metrů čtverečních a okna jsou orientována do klidného vnitrobloku s výhledem do zeleně. Dům naleznete v Praze ve Strašnicích, konkrétně v ulici Černokostelecká, a v posledních letech byl postupně kompletně zrekonstruován. Střecha, sklepy, voda, plyn, elektřina, společné prostory a před 3 lety si vyměňovali stoupačky. Další výhodou je zahrada přímo za domem. V malé docházkové vzdálenosti pak naleznete potraviny, trafiku, restaurace a přibližně 650 metrů od domu je zelený park na Solidaritě, kde najdete také velmi oblíbené strašické divadlo neboli divadlo Radka Brzo Bohatého. Co se týká dopravy, tak tramvajová zastávka je přímo u domu, kde jezdí pravidelně několik linek přes celou Prahu. Pokud se jedná o auto, tak ani tady nebudete mít problém. Můžete totiž zaparkovat v bezprostřední blízkosti u domu. Na závěr byste měli vědět, že k téhle videoprohlídce jsem pro vás připravil i virtuální 3D prohlídku, díky které si celý byt můžete projít sami z pohodlí a bezpečí vašeho domova. Takže pokud se vám zalíbil, tak mi určitě zavolejte a domluvíme se spolu na prohlídce. Mějte se moc hezky. Fed up of you messing with my buzz. You shut down.